Zdar, zdravíme na dalšího videa z Baumaxu, s Davidem. A jdeme tady pojezdit s Davčou zase Baum, jako vždy. Tak jo, zatím zdar. Takže dáme si tady pár klipů, triků, já vám tady pustím nějakou dobrou hudbu a jdem na to. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice. Niggas chatting with the gossip about. Niggas watching, ain't no hiding now. Smoking big dope when I'm riding out. You ain't getting what you lying about. It was first Vine, now it's the clout. Instagram with the hype about. Let a nigga gon' act up. Fuck around and bring them lines out. Who they saying gon' harm me? I'll keep something they armory. Bring major pain like the army. Just for the time we were starving. Yeah, stomach aches got me heartless. Yeah, I was jugging in and out the market. Hey, I ain't choose this lifestyle. This how it all started. Hey, now I can't sleep at night. 10 toes, I'ma stand through the fight. I can't sleep at night. 10 toes, I'ma stand through the fight. Však říkal, že jsi mu ho dal. No, to řekl, že jsi mu ho dal. Ne, on mi napsal, jestli mám na půjčení, a že jo? Tak. Já říkal něco jiného, tak. No tak on mi na říkal, že jdu sbírat, vole, na zahradě kytky nebo co u babky. Že? O kytkách, ne, vole, nebo co? Co ti říkal, vole? Jeď! Co ti říkal u ty babky? Že tam jdeš pracovat, že budeš dělat všechno, vole. No, pozorej. My jdeme do jípu vlastně, že? No, že každý mu říká něco jinýho trochu. Jenom malinko. Jo, malinko. No, takže Martinovi si říkal, že jsem ti ho dal. Jsme se domluvili, že ti ho půjčím. Máš nový ložisko? Potom, že... Já jsem ti napsal, že u babky, vole, budu dělat to pičů, vole. Že mi prachy nedává. A ty, že tam budu dělat všechno pro to, abych měl prachy. Tak to říká mimo. Jo tak. Ty potřebuješ a nespíš. Jdem velkou beku. Počkej. Lexman! Ježe, Lexman. Nebo počkej. Ne. Takhle, dej vám. A nebo? Počkej. Dej ve. A nebo? Je. Komerčík. Ahoj. Jak se máš? Jo. Pojď jaký trik. Pojď jaký trik. Jo. Ty vole.
yeah. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice. Dobrý? Já nevím. To je prostě parkem, to není... Ani skillem. Zalahal hlavu, vole. Píče. Stopni to, vole. U konce videa tohle bylo jen takový hodně chillový a Davidovi se už jezdit nechce, protože Jen tak. si dal hroznou. Jste viděli? Teď ty bys tam měl správně stříhnout to video. No však to už viděli. Co jsi zdal? A my se s vámi loučíme. Jsme unavení. Takže se mějte a čau. Čau.